Dámy a pánové, krásný dobrý den. Já bych vás rád pozdravil na konferenci Živá příroda a také se chtěl omluvit, že se nemohu dostavit fyzicky, ale ten program je náročný. Teď jsem v Českých Budějovicích a zároveň mám celou řadu náštěv také ve Vídni na bilaterálních setkáních. Klima v České republice, tak jako všude na světě, se zásadně změnilo. Adaptovat naše obce, města, ale i celou krajinu právě na tyto změny je naprosto zásadní a důležité. Pro mě osobně není moc větší výzev na ministerstvu životního prostředí, než je právě tato. My tomu chceme jít celou řadou opatření, jak v legislativě, v dotacích, v podpoře, v aplikacích vzorem. Týká se to samozřejmě změny například v zemědělském půdním fondu, kde chceme lépe chránit naši krajinu proti erozi. Pracujeme na zakotvení ve vyhlášce o větrné erozi. Samozřejmě přicházíme s celou řadou dotačních titulů. Teď chci zmínit jednoduché dotační schéma přes agenturu ochrany přírody a krajiny, kde je možné získat na drobné projekty v krajině až 6 milionů korun. Ale stojí před námi i ty velké úkoly. Velké úkoly vyplývající z Nature Restoration Law. To znamená opravdu návrat zpátky k přírodě. A proto já chci velmi, velmi posílit krajiné plánování. Plánování toho, jakým způsobem uspůsobit zpátky ekstravidán, jakým způsobem navrátit přírodě to, co jsme jí my, lidé, vzali. Netýká se to jenom vody, netýká se to jenom živočichů, ale týká se to celé řady různých ekosystémů. Já bych vám chtěl popřát úspěch vaší konferenci a také to, aby přinesla celou řadu konkrétních praktických výstupů, které obyvatelé České republiky mohou vidět ve volné přírodě a krajině. Přeji vám hezký den a hodně úspěchů.